Tak dnes tu krásu tady ve studiu, co se dam týče, budou vyvažovat tihleti mladí pánové a je to, ano, tihleti mladí, pět jich je dohromady. A je to kapela Donaha. Ahoj kluci. Dobrá ráno. My jsme rádi, že jste přišli, protože vždycky, když tady zase něco živýho, tak je to bezvadný. Představ je, protože to já si nepamatuju. Takže Pepa, Matěj, Štěpán, Marek. Donaha. Ahoj. Tak kluci, kdo bude mluvit jako první? Tak já musím zkusit začít. Jasně, tak kde jste se vzali? Tak my jsme, pocházíme kousek od Bruntálu a jsme všichni tak jakože z různých vesnic nebo takových městeček a nevím, jak to úplně říct, ale dali jsme se dohromady před asi 4 rokama, že? Dá se to tak říct? No, 4,5. My to ještě budou na měsíce, no a jak to probíhalo? To bylo tak, že jste se potkali někde v hospodě nebo na nějakém festiáku nebo tak kde? To my jsme v té době ještě nechodili do hospody, ani teď pochopitelně. Ale my jsme spíš to, my jsme spolu s Markem chodili na stejnou školu už od základky. No. A s bráchou máte podobný rodiče, že jo? No. Vy jste ještě pořád na základce nebo tak jako jenom, aby se orientovala věkově? Já jsme vlastně od 16 do 19, máme rozpětí. A jak to říct, tak dali jsme se dohromady spíš tak, že já jsem začal s bráchou, protože jsme prostě chtěli dělat hudbu. Já jsem začal hrát na kytaru a Štěpán na bicí. A potom se k nám postupně připojili dva kámoši. Ti potom odešli po asi půl roce a připojili se k nám tady ti dva frajeři. No jsou taky kámoši teda, jo? No to ani ne, ale... No jak se to vezme, my s nima moc ještě ne, ještě, no, prostě, ale... ještě začínáte, jasně. No, si zvykáme na sebe. V 4 letech to by šlo moc rychle, no, na nás. Jako. A co takhle, co hrajete? Dneska to bude takový unplugged, že jo? Takže to nebude úplně to vlastně tak, jak to zní třeba na koncertech. Dneska to právě bude něco úplně jiného, bude to taková naše akustická premiéra, bych řekl. Protože jsme to nikdy naživo neskoušeli, na žádném koncertě ani nikde. To je dál. S akustikama, tak jsme na to cvičili teďka pár týdnů, protože to byla úplně pro nás nová zkušenost. A musíme říct, že hrát akusticky je těžký. Tam se projeví teprve, kdo umí, že? No, a nebo kdo neumí, no. No to jasně. A nejste nervózní, že tady tak jako ťuká? Ne, dobrý. Ne. A když teda hrajete normálně, klasicky, s elektrikou, se vším, jak to zní? Ve smyslu, jako, co je to za muziku, jakoby? Kam byste se zařadili? My jsme vždycky se řadili do takového popanku, se dá říct, ale teďka už to spíš tak tíhne k tomu popu. Že měknete v dobrým slova smyslu, měknete. No, měkne. No pro nás holky to je dobrý, když se měkne. Ne, teda jako bude mě. Jaký jsou vaše faninky? Jsou super. No. No, jako nemyslím vizuálně, ale ta věková hranice nebo skupina. Jo, takhle. Nebo... Vaše vrstevnice asi, ne? Jo. Kromě maminek a tatínků samozřejmě. No, by se dalo říct, že se pořád snižuje ta věková hranice. No, trošku je to nižší a nižší. Ale nám to vůbec nevadí, my jsme rádi za veškeré fanoušky a prostě všechny. Kde všude vás můžeme vidět, kdybych se na vás chtěla podívat? Teďka pojedeme tu na podzim s rybičkama. Ano. A bude to vlastně začínat 16. října, že? 16. října v Lázních Bohdaneč. Pojedeme s rybičkama 48 a ještě s ATD. Si vás vybrali, rybičky, jo? Jo. Někdo vás viděl a řekli, ty jsou dobrý. Máme právě s Kubou dobrý vztah, on nám hrál i v klipu. No. Takový váš mentor, dá se říct. Takový taťulda spíš. No. Říkal bych úplně. To bude mít taťulda radost. Ono by mu to nevadilo. Čau, Kubo. Ještě, co máte za sebou, jakoby, co jste vydali? Za nosiče třeba? Nebo no, tak něco prvně jsme udělali úplně demíčko, to bylo ještě s těma jinýma. To bylo ještě na tý základce. No, to bylo ještě skoro. Na základce, ne, na začátku Gimplu, když jsme začínali chodit. Jo. No a to jsme vydali takový demíčko úplně. Potom jsme vydali DNA, což bylo takový první CD, EPčko. A to bylo teda, bych teďka řekl, úplně strašný. Ale to už jsme v tady téhle sestavě vydali. Ale ta sebereflexe je důležitá, že říci, tohle to nebylo dobrý, musíme být lepší, že? Pak bylo další CD, které bylo už lepší o něco. Ale zdaleka to není tak dobrý, jako bude to, co teďka vyjde. A hlavně ty CDčka vlastně tak všechny byly ještě vydané pod starým názvem. Jsme se dřív jmenovali On The Way a jsme změnili název a teď vlastně budeme vydávat nové CDčko. Ještě. A to už bude teda Donaha. To už bude Donaha. Teď už jenom Donaha. Takže teďko už to bude jenom dobrý vlastně, protože tam to se úplně, jak říkáte, 100% nepovedlo, takže teďko už to bude 100%. Takže tam to jste se odřízli. Tak já bych neříkal, že nepovedlo. No to bylo jakože hodně dobrý, ale teďka to bude prostě ještě lepší. Jo. Ale může to být vždycky lepší, že jo, ještě. Přesně. No, tak jasně. Já už vás chci slyšet, kluci. A tohle to bude už teda z toho nového alba plánovaného. Tohle právě bude úplně mega stará pecka. Bude to. No, tak se něco povedlo, ne, v minulosti v tom případě, ne, když ji tady budete hrát. To jo, to je vlastně song, na který jsme jako první udělali klip. Jo? No.
A dneska to bude úplně v jiné verzi, nevím, jestli to někdo pozná z našich fanoušků. Já to určitě poznám. Jak se to jmenuje? Tak já si jo, ale vy jste skaní. Přesně tak. Jak se to jmenuje? Jmenuje se to Ta pravá a je to o mojí pravačce. Je takhle, výborně. Tak to dejte. Tak jo. Pojďte, kluci. Já si na to sednu s dovolením. Tak jo. Tak jdem na to. Raz, dva, tři, čtyři. Když přijde noc a zhasne světlo, pod řekou ucítím teplo, naproti spací vakcína. Zas mám v hlavě spoustu žen, ale zítra mám těžký den, nakonec procen usínám. Ona jediná vedle mě, každou noc usíná, vždycky si chce večer rád. Je pro mě moc, je pro mě ženou, každou noc pro mě bývá jinou, kočka z Prahy či z Berlína. I tak doufám, že přijde den, kdy budu moc založit jmén a složit hlavu do klína. Ona jediná vedle mě, každou noc usíná, vždycky si chce večer rád. Ona jediná vedle mě, každou noc usíná, vždycky si chce večer rád. Jsou akustické verze mini playlist. Doufám, že se u toho můžeš klidu najíst. Tak pojďme hezky všichni, volme doprava, snídaně s novou. Je dneska do nahá jediná vedle mě, každou noc usíná, vždycky si chce večer rád. Ona jediná vedle mě, každou noc usíná, vždycky si chce večer rád. Ona jediná vedle mě, každou noc usíná, vždycky si chce večer rád, ta pravá. Tak opět máme tady kluky z kapely Donaha a mně se ta předchozí písnička hodně líbila, hlavně tedy textově, protože kdo skládá texty? Ta pravá, že se jmenovala, ta pravá, bylo to o pravačce. Bylo to taky máte ráda tu pravou, jo? Já mám ráda obě svoje. Jo, dobře. Takže kdo skládá texty, chlapci? Já skládám texty a skládám většinou i hudbu, i když poslední dobou tady můj bratr mi s tím pomáhá. Kdo skládá uhlí? Uhlí, to většinou Pepa. Ta pravá. Ta pravá. Pravá s levou. A jak to vzniká? Takhle jdeš po ulici, nebo si na záchodě, nebo ve sprše? To je právě strašně různý. Občas je to třeba, že mám nějaké nutkání něco složit, třeba dostanu kopačky, nebo mám Formalista. Nějaký úspěch s holkou. A no. Ale tady, při té pravé si dostal zrovna kopačky, ne? Při té pravé to jsem byl spíš tak jako, že sám. Jo. No, úplně chápeme. Kluci, za chvilku budete hrát další písničku, to už bude něco z těch připravovaných nových na to bude aktuálnější. První album Donaha kapely, protože možná ještě řekněte, jak to je s tou vaší historií, že jo? Protože někdo vás zná, říká, já ty kluky někdy viděl, ale Donaha se nikdy nemenovali. Tak my to ještě se opravíme, jsme říkali, že hrajeme 4 roky, jsou to 3 roky. No, já jsem to trochu Marek mě tady zmátla, já jsem ho nechtěl to. No, respektive jsem si sám nebyl jistý, tak jsem nechtěl do toho. No, to je velký fopa, ale. No. No, rok se skývnu. No, matika mi moc nejde. No. Jasně. Takže jak je to s tou vaší historií, byť krátkou? No, tak jak to říct, tak jsme vlastně před třemi lety jsme začali a já bych teďka nechal chvilku mluvit Marka, já jsem mluvil celou první. Dobře, jo. Tak já to zase řeknu teda z toho správně, druhého pohledu. Správně. A vlastně s klukama se znám ze školy, a taky jsem s nima hrál tenis a trénoval jsem s Matějem přímo a on a na jednom tréninku říkal jako, hele, zakládám kapelu, nechceš jako se přidat, hraješ na kytaru dlouho, protože jsem hrál na základce. Hej, to bylo, ještě, já si pamatuju, Štěpán ještě nehrál na bicí. Co porovou za chvilku. A já jsem chtěl prostě, jsem říkal, hej kámo, nechtěl bys začít hrát na bicí? Jo. A ty jsi říkal, no já nevím, myslíš, že by mi to šlo? Na kytaru.
No, no přesně, takhle jsem to řekl. No. No, tak teda přišel na tu první zkoušku a my jsme řekli, tak nám teda něco zahraj. On totiž říkal, že asi, nevím, 4 roky hrál. Já tady tuhle historku fakt nesnáším, protože se vždycky po ní cítím, jak největší úplně. Zahrál stánky, jo? Ne, tak on teda přišel a jakože řekl, tak počkejte. Teď jsem to popletl, já to zkusím znovu, kluci. Jo, to bylo a proto ono. Jste začali hrát punk. No, a proto jsme začali takovým tím punkem. No. Protože se říká, že punkový kapel vlastně neumí hrát, jo? No, jsme to vlastně a, tak drželi podle Marka. Ale mezi tím jste se přesunuli tak, takovým popovějšímu punku a no. Vlastně umíte hrát teďko, že jo? No, je to furt, ono je to už jakoby pop, ale my furt neumíme hrát, takže je to pop punk. Takže proto. A bratr taky mluví, nebo jenom zpívá? Povídej. Jo. Mluvit, no. Ne, mě by zajímalo, jak dlouho jste, aby jsme se v tom třetím vstupu, ne, aby jsme se v tom třetím vstupu jako nedostali k informaci, že fungujete 2 roky, že jo? Jasně, právě. Můžeš potvrdit to, prostě co bylo vyřčeno, takže 3 roky, prostě jo? Takže prostě řekni pravdu, jak to takže bylo. Takže jakoby v téhle sestavě hrajeme 3 roky. Ale s Markem hrajeme už 4 roky, takže tak, no. Hele, to je jedno. Jedno, až budete jako hodně slavní a budete vydávat nějaký memoáry, že? Tak tam si to, tam to dejte dohromady, jak to má být. Jako oficiálně, nebo jestli máte třeba stránky internetové, tak a to tam máte správně, aby jako nevznikly nějaký dohady. Aby faninky měly prostě. My až to budeme příště, tak už to budeme mít trochu setříděný a tak. Tak, domluvte se vzadu v šatně, jo, kluci. Ty jsi ještě nic neřekl, tak taky mu dejte ten mikrofon. Takže jak dlouho jsi v kapele, prosím? Já jsem taky 3 roky v kapele, takže tak. Jo, tak to je v pořádku. Jak se kluci domluví. No. Takže další písnička bude která? Kdo má mikrofon, to řekne. Příběh skřídel. Příběh skřídel. Tak ty příběh. Promiň, já se tě omlouvám. A je to náš tohleto? První single. Aha, výborně, díky kluci. Do naha, ve snídaně. Těšíme se. Raz, dva, tři, ticha měst, poslední výkřik prázdných stěn, plných zlých gest, poslední sloup podpírá chrám a ten se portí tíhou změn a vnitřních rán. Sám stále více cítíš sám, příběh skřídel, který už nelítaj. Sám stále více cítíš sám, příběh skřídel, který už nelítaj. Poslední tón do ticha měst, poslední touha psa, co v kleci má jen stesk, poslední šroub držící most, naděje slábnou, lesá víra, tak už dost. Sám stále více cítíš sám, příběh střídel, který už nelítaj. Sám stále více cítíš sám, příběh střídel, který už nelítaj. Doznívá poslední sloup, co podpíral poslední šroub, poslední most, poslední síle, víra, slost, poslední nádech, stez ve všech pádek, poslední nádech, oh, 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 oh. Sám stále více cítíš sám, který už nelítaj, poslední tón.
si moc nevinná, já šmit. Otázka jediná, mám psát noční story. Tuším, co mi tvůj táta poví. OK, OK, film už začíná, já šrek. A to se Fiona, je trochu jiný téma. Zpátky po rok končí první scéna. Napínám DN nadmíru. Ztrácím se tvým klínu, stoupám. Zháním výjimku. Yeah, s anděli zichu. Město zasíně, tvůj tak na nohu už jen já se na mý scénu. V puse zbyla přichuť od parfému. OK, OK, nebe doznívá. Ke snu už jen půl letu k andělům. Yeah, napínám DN nadmíru. Ztrácím se tvým klínu, stoupám. Yeah, za ním výjimku. Yeah, s anděli zichu. Promítáš mi pád do hlouby nebe, zasni, chci zas psát a být bez sebe. Promítáš mi pád do hlouby nebe, zasni, chci zas psát. Napínám den nadmíru, ztrácím se tvým klínu, stoupám. Yeah, a za ním výjimku. Yeah, s anděli zichu. Kluci, děkujeme. Děkujeme, vezmeme mikrofony. Já právě koukám, že tohle to byla vlastně vaše mě, poslední písnička. Vy mě prostě bavíte. Že jo, dneska jo, tady ráno. Hezky se na vás dívá, hezky se posloucháte. Tady ozvučím, vy jste, jo, vydrž, ozvučím. Vy jste kluci, ano, Pavel vám dá mikrofony. Vy jste někde studovali třeba hru na kytaru nebo zpěv, nebo ne? Nebo nevím, jestli se dá říct studovali. Já si myslím, že jsme všichni tak skoro samouci. Teda já chodím do zpěvu, už asi nevím, druhým rokem, třetím rokem. Tak čtvrtým rokem. My všechno tak máme trochu... Každopádně jste spolu tři roky, to už to jako jsme, na tom jsme. Se shodneme. Ale jinak jsem chodil chvilku na kytaru, pak jsem toho nechal, protože mě nebavilo se učit noty a tak. A je to asi chyba, ale... Není to chyba, když to slyšíš, nemusíš se to učit. No. Co? Tak asi jo, no. Ale takové noty jsou super. Akademická diskuze tady probíhá. No. Ale někdy by se mi to hodilo, tak mě to třeba i štve. Ale jsem prostě línej se učit noty, jsem jakoby takovej. Ale jsem ještě v pohodě, třeba Marek na konzervatoři teďka no, propadl z kytary. Já mám takový štěstí trošku, já totiž taky ty noty jako moc neovládám a hlavně jako to hraní na tu kytaru s těma notama je takové trošku jiné, no a trošku jsem to nedal, no. No, on tam spíš teda právě nechodil. Ale to je právě punkový, kluci. No, ale jako právě. Udělal jsem opravky teda, tak to už, to už zase takový punkáč nejsem, no, ale... Já myslím, že faninky teďka udělali takový... Teďko... Propad z kytary a hraje na kytaru v kapele. Ano, ze zpěvu mám jedničku. Ze zpěvu mám jedničku, naštěstí, díky. Dokonalé paní profesorce. Výborně, tak to jo. Co vaše třeba takové vzory, idoly? Nemusíme být třeba současný, prostě. To se strašně měnilo, jakože my jsme začínali na Green Day, si myslím, že jsme jakože vyrostli, teda my dva nevím, kluci, každý asi jinak. No, já jsem vyrostl... Jako podobně asi. Já jsem vyrostl na Michael Jacksonovi třeba. No, vždycky jsem chtěl být tanečník. No. No, no, mimochodem vůbec, jak vypadá vaše vystoupení na podiu? Tady samozřejmě sedíte na židličkách, protože je to taková akustická verze, je to jiný, ale... My jsme zvyklí hodně běhat, hodně skákat a hodně řvát. Je to divočina, jo, prostě? Je to naživo. Prostě... No, trošku jo, no. Tak, zase trošku. Ale tady se to úplně asi nehodí. A máte před koncertem třeba nějaké rituály, anebo se, já nevím, jestli si pozdravíte slunce jogou, nebo co děláte? A občas máme takový rituál, že teda si dáme selfie před koncertem. Aha. A taky trošku jako... Jiný pankeři si, jiný, dřív si pankeři dávali, že jo, něco jako do nosu, vy si no, teď dáte. Ne, ne. A to my alkohol celkově jako nepijeme, my jsme prostě takový, no. Jako, že fakt slušní kluci. No, jo. To je dobře. Máme pokři, která jako, si dáme ruce dohromady a zařvem do naha. Do naha. A jdete do naha. Ale dneska jsme to neudělali. Ale jste někdy hráli do naha třeba?
Ještě ne, ale dlouho už to plánujeme. Máme v plánu, že někdy zahrajeme. Jedno to přijde teda, jo. Jo. To třeba Red Hot Chili Peppers před mnoha lety prostě měli každý jenom jednu ponožku, kde asi, že jo? My jsme třeba plánovali hrát v Boratových plavkách. To by bylo taky dobrý. To jsme chtěli moc. No. A zase to není úplně do náha možná. Není, no, jenom, ale... Jenom s kytarama, kytary taky. Ale jenom někteří můžou prostě být do náha. Dát si trošku ní, že jo? Jasně. No, já myslím, že by to zafungovalo, protože když se podíváš na všechny ty servery a na všechny ty... No, prostě... Ale jde o tu muziku, hlavně. Jde o tu muziku, že jo? Tohle to už je taková... To by si vás zapamatovali někteří. To už je takový, jakože mega promo prostě. Jasně. Třeba už jste hráli na festivalech? Máte tuto zkušenost s těma Ale jsme na Rock for People, ale to nebylo ten rok, ale ten minulej, to bylo, no. Loni. Jsme zahajovali vlastně Rock for People. A jaký to pro vás bylo vlastně hrát ve společnosti třeba různých slavných našich kapel, že možná i zahraničních, nevím. Bylo to úplně boží. Bylo strašně super. My jsme sice byli teda úplně první, takže ještě oni ještě neměli až jako vlastně tolik lidí. Teda jako na konec koncertu už se to jakoby sešlo nějak. A navíc jsme tam hráli jakože v takovým postranním, docela postranní stage. Ale bylo to obrovský zážitek, protože celkově se účastnit toho festivalu a mít VIP kartičky a moc chodit kamkoliv na jakýkoliv pódium a s kýmkoliv se bavit, je úplně super. Co je váš takový motor? Motor? No, jako co byste chtěli dosáhnout? No. Co nejvíc asi úplně. Aha. Uživit se hudbou? To by bylo jako úplně největší takový sen, no. Uchytit se na české scéně a třeba... No, hlavně tam zůstat, no. Třeba vás za pár let budeme přemlouvat, jestli byste nemohli přijít do Stínu, my řeknete stávat takhle brzo. Ne. To... Kluci, děkujeme moc. My pankeři. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.